30. výročí sametové revoluce. 17. listopadu 1989 začala v Československu takzvaná sametová revoluce. Sametová se jí říká proto, že v ní nebylo násilí. Totalitní diktaturu, která trvala 41 let, nahradila demokracie. Komunistická vláda rezignovala, otevřely se hranice země a československým prezidentem se stal disident a dramatik Václav Havel. O tomto víkendu se v celém Česku konaly vzpomínkové akce, výstavy a koncerty na oslavu 30 let svobody. V neděli odpoledne přišlo na koncert pro budoucnost na Václavském náměstí asi 40 tisíc lidí. Konaly se také politické demonstrace, například v sobotu demonstrovalo v Praze na Letné asi 250 tisíc lidí proti politice premiéra Andreje Babiše.